on the slope on that street. Se těším, ale i to tam možná někam schovalo, ale takhle. Jezinko, já nejdu. Já mám odpočívací. Ne na ptáčníka, až na to je. Ptáčníka. Ne, tam nepůjdem. Půjdem. Jste tady ve stínu. Vlastně akorát to podsuchou máš tady, jo, tady podsuchou. Máš tady. Oni šli opačně. To je kvašnina. Šťovík. Šťovík, jo. Lehce a jako nic, to neříkalo. Já jsem tam na slopku hánul červenou, neviděl. Já to projistu. S kým jsme tam ještě byli, já si myslím, že Brunsový a Petrový. No, si z to mě ještě nečeli. Petrový. No, Petrový. Pohle není to mě ještě ne. Ona to byla vědělice a hodně s náma chodili. To je ten to je konec, činí to. A teď pěkně zpátky. Jedou, tak jsem se, že tady pro nějaké možná být ceduly, ale tak proč mi ty nemají ceduly? Připadli to z kamara, říkali. No, to je no, to je.
Oni už šli někteří? Ne. Tam se děl, že? Jsou ty trailový tratě. To jsem jako nebylo stěhované, to je původně, jo? A tady si utíž dostal okamžitě. Voláme, mama, protože mi někam.
dobré, díky. Čauko. Si no te parco.